Já bych chtěl říci, že to byl boj proti všem. Byl to boj proti části lidí v médiích, proti jednotné frontě zločinců typu Krejčíře, lhářů typu Kubiceho, velice zjevně bych jmenoval pana Kmentu. Byl to tedy boj proti mocichtivé ODS. Pod heslem vítěz bere vše spoléhá ODS, že se ujme moci a spolu se svými agenty přisluhovači zajistí těmto osobám beztrestnost. Když i tento mechanismus u občanů nefungoval, Nikdo neodejde, nikdo. uchýlal se ODS k metodám, jejichž obdobu nenaleznete v novodobé historii. ODS převzali v určité absurditě metody manipulace veřejnosti, které využíval totalitní režim před rokem 1989. Demokracie v této zemi utrpěla tvrdý zásah srovnatelný snad jen s únorem 1948. Snad jen s rozdílem, že hrozí modrá totalita.